No, jaký to asi dává damage? Nevím, No, v každém případě to ale... zapaluje, tak to asi v nedru bude docela na... Ježišmarja, ty vole. Všichni Dobrý, trefil se mi. se přijímá na nás. Hele, já ji levituju. Jau, No to je hezký. spadl jsem. Takže zdar lidi, já jsem Exitron a tohle to je Takashi. Čau, čau. A vítám vás u dalšího dílu. Z mrtvého? Ne. Zapomenutého světa, ano, řekl jsi to dobře. Dámy a pánové, vítám vás tady. Dneska se budeme podívat do Nedru, jak víte, doufám, že jste viděli minulou epizodu u Nakašiho. V každém případě, kromě toho, bychom se dneska ještě měli podívat do nové dimenze. Nechte se překvapit ještě do jaké, ale jak víte, tak je jich tu celkem hodně. Koukal jsem se jak na Betweenlands, tak jsem se koukal třeba na Twilight nebo na Eterno. Nechte se překvapit to až v té druhé polovině epizody, protože mezi tím si ještě trošku připravíme vybavení. Taky vám chci ukázat, jak fungují tyhle prstinky, protože jsem se s tím konečně naučil. A jen tak jako pro ukázku, teď jsem si třeba zapnul Resistance 2. No, zkrátka na to se určitě mrkneme, nebojte se. Já si možná ještě trošku povyměním potom zbroj, ale teďka myslím, že nejlepší asi bude fakticky vydat se do Nedru. Tady se totiž jinak nic nezměnilo, akorát vlastně přibyl ten portál, pokud se nepletu. Jo, trošku jsem tady sklízel, ale jinak. No, jinak jako nic. Já jsem tam přidal pár totemů, ale to taky znáte z té minulé epizody, dal jsem jich tam asi 20 pod zem, takže vlastně na celý farmě jsme skoro nesmrtelní. No, to je hezký. Ale jenom když jsme na farmě. No přesně, to je taková malá změna. Ano. Prostě to je, když hrajete Farmville, tam vás nemůže nikdo zabít. Počkej, myslíš, že jo? No třeba jo. Myslíš, že ve Farmville je něco, co tě může zabít? Možná, když to nezdílneš dost kamarádům. Třeba jo. Jo, takže dámy a pánové, nezapomeňte sdílet tohleto video, to není výhruška. Samozřejmě. Samozřejmě, ne, ale určitě budeme rádi za jakýkoliv palec nahoru. Schválně, já bych chtěl dát dneska, já to normálně nedělám, jo, ale já bych chtěl zkusit, jestli již vám dám jako nějakou hranici, jestli toho dosáhnete, tak zkuste tentokrát dát třeba 1500 lajků, jo. Schválně, jsem zvědavý, jestli to zvládneme. Nemusíte, zkuste to, já myslím, že to dáte. Dobrá, dobrá. Hele, jsi tady za mnou? Jsem, já ale vůbec nevím, kudy jdeme. Ty jsi našel ten nedr, že? Ty jsi mi to vlastně říkal po natáčení. Já jsem šel tudy. No my jsme v podstatě tady měli nedr celou dobu. Já jsem šel tady a kopal jsem. A pak jsem se vrátil a vylez jsem tady a tady už to bylo. Prostě já jsem jo. celou dobu kopal v té mase. A wow. Já jsem tady. Ty bylo, cože? Co je tohleto? To jsou, tohle nevím, ale tamhle to je spinner. Hele, mrknem si, co ten villager prodává. To vypadá jako Kenny. Ahoj Kenny, počkej, co prodává, půjč mi ho. Tu ho máš. Jo, koukám, si můžeš koupit netherwardy, no počkej, ale to je mega výhodný, protože z netherwardu a ještě něčeho z nedru, myslím si, že možná kvorce, že si potom jdou dělat lékárničky, který tě instantně healujou. To je dobrý, ale tak já myslím, že netherward tady i najdeme. Asi jo, uvidíme, myslím, že tohleto. Vidíte, normálně vám to vyhýluje 70% vašeho života za 35 sekund a jde to použít pětkrát, což se může asi dost hodit do nějakých těch dungeonů. No to rozhodně, to je dobrý. Já si tady hraju se spinnerama. Jo, vidím, s fidget spinnerama. Hele, další villager? To je hustý, jak tady je tolik sheep villagerů. A ten prodává glowstone dust, což je taky výhodný deal. Nevím teda, co se dělá s glowstoneu tady. Jsou tady nějaký keříky, to se mi líbí. jo, hele, bacha, jde po tobě vytrskal, je tam se sekerou. Dobře, chuligán. No, koukám, že se z toho dá teda udělat to magický pero z Twilight Forestu, to jsme potřebovali taky v sérii Hrdinové věku třeba, ale to jako, to ještě uvidíme, jestli se tam dostaneme. Zkrátka, jednoduše se nám tím odemyká spousta kraftících receptů tady, taky budeme moct dělat speciální lektvary. No a když to ještě spojíme, jo, s těma enchantama novejma, s Dungeon and Tactics a s těma prstenama, tak budeme neporazitelný. O, tady jsem našel salamandra. Jsi našel salamandra, jo? Jo, a hodil jsem ho do lávy. Chudák. O, tady je další. Pozor. Ale on je s tím docela v pohodě, vypadá to ten salamander. Hele, koukej, já jsem zmrznul lávu. Cože jsi? Zmrznul jsem lávu. Chuligán. Koukej, tady dole normálně, já jsem zmrznul lávu. Nekecám. To je hezký. To je hezký. No, tady skoč tam. Děláš čas prostorový chyby. No, skoč na ten sníh. To je asi dobrý. Dobře. No, v každém případě půjdeme dál. Tyjo, ty kosti tamhle jen takhle a skvit nějaký. Normálně nedrovitej. Nedrovitej squid, jo? Hele, já si myslím, že si asi... Já tady vyvolám Ice Gianta, to taky je takový rozbití, jako tohle z toho vesmíru. Jak po něm střílí ten squid? Oh, můžu blinknout tamhle? Ne, to je moc daleko. Blinkat? Jo, tam je ten squid, ty bláho. Hele, já si myslím, že...
Asi zkusím glidovat a doufám, že neumřu. Jo, Zkus dobrý. to a doufej. Doufám, hele, přeletěl jsem to, tak kdyby se chtěl náhodou portovat za mnou, tak můžeš. Jdu taky glidovat. Jen glidu, jen glidu. Au, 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 co mě to... ten squid zase. Jo, jo, jo. Střílí na tebe plamenometem. Netherbricky. Já nevím ani, co z něj padá, tak ono to rovnou schoří, že jo? No. No, je to tak? Tamhle je je to Blaze. tak? Hele, to je Blaze. Blazeové jsou super, protože z Blazerodu můžeš právě taky dělat, myslím, tu lékárničku. No vidíš. Nechci kecat, ale myslím si, že na něco je to fakticky potřeba. Tak počkej, počkej, já tam teda doletím. Takže levitace. To ten Blaze nečekal, že se naučím levitovat. Tak. Dobrý, a sem. No počkej, ale jak ho teď se střelíme, musíme ho nechat počkej, asi... on přijde, on přijde. On... A to je Juggernaut, ten je vždycky hrozně těžký na zabití. No jo, tohle to je nějaký special squid. Hele, teda aspoň bejval. Nevím, jestli to mám já, nebo jestli to spadlo dolů. No já mám jenom Blaze Powder, takže nevím, no. Asi z něho nepadl Blaze Rod vůbec. No, nevadí. Tak příště. No, příště třeba. Chtěl by to najít Nether Fortress, jo. Nebo já nevím, třeba tady jsou i jiný dungeony úplně. No, jako třeba jo, možná. Ty jsi dneska nějaký ospalej, nějaký málo vyřečnej. Ne, nejsem, tak já se tady tyho rozhlížím. Tady vždycky něco povídáš, tak ti to nechci. Ale to můžeš, prosím tě, to je naše společná série, jen se koukej rozpovídat, jo, už je 12 no, hodin. Hele, podívej se, tamhle jsou nějaký úplně, tamhle se to točí. No, no, to zapachá, jo, špadá. Zase, vem si prášky, prosím tě, klídek zase. Víte, a neví, co chce, chuligán. Jako žena, je to tak. Tady ty ano, spinéry ano. Všude. A kosti, Ježíš Maria, ale já fakt nevím, co tady mohlo zkoušet plavat v lavě, to se nedivím, že to. Ale já jsem našel něco zajímavého. Jsi našel něco zajímavého, no já se tady rozbíhnu, jo, jo. Když tak se na tebe hnedka portnu. Počkej, počkej, au, počkej. Au, tak chviličku se budeš moc portnout. Au. A už se můžeš portnout. Já se asi portnu fakt, protože tady nic zaujímavého není. Ukaž, nějaký ostrůvky lítající, jo? Tamhle nějaký chuligán. Nějaký, tady jsou tyhle ty houbový biomy, to nevím, jestli znáš, ale tady jsou creepři, který se spavnují z těch hub. A když Ježíš je Maria. Nakazí houbovitou nemocí, tak Ježíš Maria, co jsi to proved, Pepiku? No tady je normálně spawnerem na ty, na kasty, ale já jsem to naštěstí rozkopal, neboj Pepo. Rozkopal jsi to jako houbu. No Dobre. Tak, hele houba, já do ní kopnu. Oni si ty enchanty budou hodit, aspoň až budeme zase vylepšovat ty prstinky a tak, no však víte. No to wow. Jo, to samozřejmě. Hele, už mám basic caseu, tak z ní pak dostanu nějakou zbraň nebo nástroj, to je fajn. A dostal jsem Builder's Pickaxe, který má Mending 3, Fortune a Efficiency 5, takže to je vlastně nesmrtelný krumpáč, jako si minule vlastně měl ty. To je dobrý, jo to vlastně já mám taky, jo přesně ten samý, taky se jmenuje Builder's Pickaxe. A taky Ježiš, tam tady máš Fortune? Jo, Fortune 1. Tak to je super, a dokonce jsem našel i... Wow, tohle jsem přesně chtěl udělat, koukejte, já mám Stone Skin 2, Golden Ring, a chtěl jsem si na něj právě dát Strength 2, a přesně takový ring jsem teďka našel. Ty, Citrone, trošku se nám to tady vymyká kontrole, jo? Jak jsi říkal, že nemám nic říkat, tak já musím něco říct, protože tady ty ghásti se nám tady trošku přemnožili. Rozumím, a hned ti s tím jdu pomoct, ale zatím to zkus zvládat. Já jsem našel nějaký starobylý nordský meč. Takový to, jo, pomůžu ti, ale zvládni to sám. Já ti pomůžu, jestli potřebuješ, tak se portnu. To je dobrý, ale jako je jich tu fakt hrozně mega moc. Mega moc, jo? Mega dobrý. Jako malomocnost, jak jsme říkali, a pak mega mocnost. Přesně. Jo, našel jsem, hele, už docela dost čestek, ve kterých by mohly být cool věci, jako. Já se jdu portnu na tebe. Asi to bude lepší, tak budeš v bezpečí. To po Mexičan, tak. Aha, čeká. Tohle nevím, co dělá. Já to jsi mě zaklel, hele já nevím co v těch čestách bude, já chtěl bych to ukázat divákům, tak to otevřu já, jestli neva. Jo, jasně. Já tady nechám... Ancient Northward, tyjo, to je z toho, to je ze Skyrimu. No právě, taky mi to připomnělo hnedka. Tak jo. Možná, že bych si mohl zapnout tohle toho lootpeta, on teda funguje asi spíš na moby, ale tak... Hej, zkusíme ono to. Ono mi to sebralo mojí hůlku. Sebralo ti to hůlku, jo? No, podívej na to. No jo, počkej, ty jsi to jako nakrmil svojí hůlkou. No a já nevím, jak jí z toho dostat. Já to zkusím rozkopat. Rozkopal jsi to, nevím, jestli mám tvou hůlku, ale minimálně mám tu urnu. No to je hezký, já bych potřeboval spíš tu hůlku. No upřímně, já si myslím, že ale hůlku fakt nemám, já ji nevidím v inventáři, dámy a pane, vy vidíte? Tak polož tu urnu. No zkus si to rozkopat ty, o počkej, tady máš hůlku, promiň. Dobrý, vidíte to, chuligán. Chtěl no, mě okrást.
starýho člověka. Je to tak, hele, tak já to zkusím teda otevřít, tady je nějaký ten nether slab, ten tady nechám, to nebudeme dělat teďka, hele, takže basic case, máme nějakou zajímavou autosmelt sekeru, což se hodí asi na farmení uhlí třeba, tak jako proč ne? To nemáme ještě, myslím, aspoň ne na farmení uhlí, žádnou teďka, co by byla opravená. Pak tady je meč, který má teda útok 10 a je fortified, ale hlavně má attack speed plus 20%, což je taky docela jako fajn, ale mně se furt líbí víc ten můj vyexpený meč, zatím teda. Tak, dobrá, teďka dobrá. Tohle. Ježišmarja, co to bylo za stroj? Dragback, wow. Mrkni na to ty. A nebo nějaký tak. Krumpáč, mega dobrý. A jo, dragback, jasně, trošku je to pomalejší, ale to nějak nevadí. No ale mining speed jenom 5, no, to ten můj, aha, tak to na ten neměl nic moc. No tak dobře, tak to možná vyzkoušíme. Teď otevřu ještě tohle. Co z toho zase vypadlo? Hele, to je nějaká zbroj? Knight chestplate, to je super, takže my máme teďka helmu, chestplate a boty máme taky, že jo? Jo tak, no vidíš, tak to je no, dobrý. No a právě oni píšou, že když máš 3 kusy, tak ti to dá ještě resistance a health boost. Takže to dáme dokupy, jakmile odejdeme z nedru, to je moc dobře, to je moc dobře. Tak jo. Tak já tohle to ale v každém případě schovám teďka sem a otevřeme si ještě tu nejlepší čestu, co máme, a to je ta titanová. No super, a zase jsem to dostal úplně ten samej look, který už jsme dostali asi 20 000krát, ten tady nechám. Ach jo, to je vždycky taková smůla, když dostanete look. No jakože jo, no k čemu, teď my ho nepoužíváme vůbec, hele já se najím a letíme pryč, jo? Dobře, hele já jsem našel tady ještě další tenhle ten. Fakt, no tak to tam doleď. Ježišmarja, proletěl jsem gas tím zadkem momentálně. Ti to říkám, že se to tady trošku vymyká. Jo, už ho vidím. Tak. Co, ale gasní zadek? Ne, ten naštěstí už nevidím. Dobrá. Tak a honem tam. Ale jak, tady to musím uhasit, tak skočit dovnitř. Ježišmarja, nemůžu, dobrý. Už jsem vevnitř a rozkopat a teďka tímhle rozkopat. Tak, ale tak dobrý. To funguje ku podivu docela dobře tohleto. Máme to dobrý. Herobrinův meč. Počkej, fakt, ukaž jenom ukaž. A jo. No, napřed klidně. A Void Tyr je tady. Ale to je jak jsem o ní mluvil minule. A jo, tak to je super, a já jsem myslel, že ji můžeme nějak i vycraftit třeba. Tady je Herobrinova kledba. Tak wow. Tohle to si teda vezmu, no počkej, tak tu si neber. Tak, tu nechceš mít na sobě, ne? Nechci, no. Looting 3, jako proč ne, může se to hodit na mlácení v mob farmě, to myslím ještě nemáme, looting 3. A looting 3 potřebujeme. No vidíš, tak já to vezmu, mrknu se ještě sem. Jo, tady jsi nechal, počkej. Ale tohle to je dobrý. Tady je totiž nějaký kráječ, který ale ti přidává armor a taky má reach distance, dvakrát větší. Ale to je jako dobrý, protože já mám třeba krumpáč, nebo měl jsem takovej ten a ten měl jenom o půlku větší. To jako bylo nic moc, ale tohle to. Vypadá dobře, takový obrovský, když ho máš v ruce. Koukejte, jak mi to zvyšuje armor a okolik mi to zvyšuje tu tvrdost toho armoru. Je obří? No. Jo, je docela. Jakože oproti tomu mýmu určitě, to se nedivím, že má dvakrát větší dosah. No to jako jo, no. To bych si snad i normálně vyexpil. Hele, já ho zkusím používat, on má plus ještě 10% attack damage, no jako není tak dobrý, ale když si na něj potom hodím, víš co, třeba smite, jo, a tak, tak tohle mě teda docela zaujalo popravdě, takže jo, to si nechám asi. Tak, no vidíš. Tohle si odložím, tenhle ten prstínek si nechám, tohle taky odložím, no a nějak tak jako je uklizeno. A tohle je docela jako dobrý krumpáč, no tak vrták, že jo, jdem dál. Takže, čestka, zase tenhle ten enchant, který nevím, co dělá, takhle, ono jakoby... Když vy si totiž z toho dungeon, tento nonce, Dungeon Tactics, jakoby vyjedete všechny ty knížky, takhle, když dáte jenom dungeon, tak vám vyjede jenom tato knížka. Ono jich tady je hrozně moc, já to schválně zkusím. Jo, tady to vidíte, těch knížek je tady snad 8 a v tom jsou rozdělený různě ty enchanty, nejsou popsaný jenom v jedný nebo ve dvou knížkách, jsou prostě ve všech. Takže vy si je musíte nejdřív všechny vycraftit, všechno si to přečíst a no a ve výsledku se stejně tolik nedozvíte, takže to radši necháme být. Tak. Já jsem našel nějaký zlatý štít tady. Dobrý, tak to počkej, jako nějaký hezký, který, a jo, tak ten jsme ještě neměli. Dělá něco special, vypadá nějak, když ho držíš jinak? No ne, akorát mi to ubírá rychlost a dává mi plus 0,5 armor, no tak nevím, jestli to je úplně. Ale jo, taky, hele, jinak mám tady netherwardy konečně, takže jsme dobrý a další looting match, takže taky beru. Jej, a další looting match. Tak jo, proč ne, ale jako já nemám nic proti tomu, já to schovám, rozděláme ty casey. A zase tenhle ten look, jako on je trošku jiný, ale
Já potřebuju obecně luky. Tady máš, šéfe. Já jsem našel... Oh, samurajský chestplate a možná bude trošku lepší než ten můj. Jo, on fakticky je lepší. Akorát... Aha, tenhle ten má na sobě něco, díky čemu má vyšší armor, no, tak to je smutný. Ach jo. To je fakt škoda, protože tenhle ten, jak vidíte, mi zpomaluje útok, dokonce mi i zpomaluje kopání a tenhle ten by mi ještě bránil proti něčemu, no, to je teda fakt škoda. Velký špatný povídáš, jo? I když zase, já fakt když držím v ruce ten meč, tak jako to beru, jako se to docela vyrovnává. No, zatím to necháme takhle, až se mi to rozbije, tak když tak mám tenhle ten svůj starý, že jo, to stačí, to je v pohodě. No, ještě. Repels creatures and projectiles. Chceš mi říct, že tahle ta torčka od tebe bude držet všechny moby a jako by všechno nebezpečí? Můžeme to vyzkoušet, no, jako na Bigasty. Zkus to. To zkusíme, ale ještě teda zkontroluji, jsme tady nic nenechali důležitýho, hádám, že ne. Našel jsem fortresku, docela velikou. Super, tak to berem určitě, to jako prozkoumáme. Já teda ještě vezmu asi ten quartz, protože jsem ho bral, pokud vím, v té tamtý česce. Tak můžu se na tebe portnout? No ještě. Nespadnu do lávy, jo? Možná. Možná? Ne, dobrý, nespadl jsem do lávy. Není tady někde gaz, že bych ho testoval s těma? Tady je možná. Tamhle Blaze. Ale on nestřílí ten Juggernaut. Ale můžu ho zkusit tím jakoby odlákat. Koukejte, jak ho to odsouvá. Je to tyhle. No, oni je fakt nepustí. Tak to je dobrý, a já teďka, když to jako rozbiju, tak najednou ke mně může. Aha, no jo, no. Tak to jo, tak to je jiná. Tak ho pojď zabít asi. To je nějaký zběsilej. No, to jo, magický možná. Hele, beru zase Blaze Powder. Nedá se z toho udělat Blaze Rod? Asi ne, tyjo. Asi hele, ne. Tak já tam vlezu tudy. Jo, vlez tam tudy třeba. Jinak meč není špatný, no, ale tam ten Blaze byl trošku silnější. Zkusíme ho ještě na někom jiným, to bude asi lepší. Hele, tady jsou Blazeové. Normální. No, tak to už jako snad budu zabíjet v pohodě. Hele, čestka. A zase tenhle, ten. Tak ten se možná nachází jenom v nedru možná, tento enchant. Zajímavý. Imperishable. Tohle si myslím, že toho máme málo, takže to zkusím vzít. Jo, tohle to vypí normálně, to srdíčko zlatý. To dostaneš srdíčko bonusový jako z toho, akorát natrvalo, jako ze zlatýho jabka. A nebo bychom to mohli schovávat na nějakýho bose. Pozdě. Pohodě, já jsem to taky už dneska jednou vypil, ale možná stejně jako ty rudý srdíčka bychom to mohli schovávat fakt na něco, no. Hele, já tady normálně mám, jak mám srdíčka, tak nad něma se mi objevil nějaký štít a píše mi to tam dvojku. Tak no, je to tam to máš? Je právě ono. To jsou ty srdíčka navíc, jako ze zlatýho jabka. Ono se to zobrazuje takhle. A zase Builder's Pickaxe. Hele, já ho vezmu. Tak vám. A to je nějaký speciální strom z Extra Utilities. Tak já ho vemu. Tak ho vem. Hele, autosmelt, nevím, jestli to je sekera, popravdě, fakt nevím, co to je. Vypadá to jak křovinořez trošku. Jo, a explozivní pickaxe, no tak ty jsou nejlepší, s tím už máme zkušenost tyhle tý série, viď? Ano, bohužel. No, to necháme být, to nevadí. V každém případě, kdybychom našli ještě trochu víc toho quartze, já bych se to jako vůbec nezlobil, musím říct. A na co quartz potřebujeme? Teda quartze, Netherworldu, jako quartze ale taky. Ale tady, pojď sem za mnou. Počkej, to je dobrý, Netherworldu i quartze. No vidíš, tak já to sklidím, to je dobrý. Tak, protože ono se z toho fakticky dá dělat jako spousta věcí, včetně toho medkitu. Jako když to potom použijete na ty special nový lektvary a tak, teďka vlastně tady je i možnost vařit jak z Reliquary, tak vlastně z Dungeon Tactics. Jako do budoucna věřím, že se to hodí, někde bych si to zasadil. A vypadalo by to i tak jako magický u té naší věže. No to rozhodně. Někde venku, že bychom tam udělali lávopád a bylo by to. Lávopád? No, pěkný. Pojď sem, tady jsou hustý věci. Ukáž. No jo, Golden Case. Já to zase nechám tobě. No panečku. No tenhle neznám. Já myslím, že to byl ten potato, tento. No to je právě, on vypadá úplně stejně, ale je jiný. Hele, našel jsem super meč, teďka vážně. On tenhle ten má super dosah, ale jako zabijím je tak na 5 ran, ale tenhle meč má 15 damage v základu. Ty jo. A je levitating. Je, to jsem měl předtím já. No vidíš, tak teď ho mám já. Hele, kolik máš damage ty na meči, prosím tě? 17, ale já ho mám už docela vyexpany a mám tam sharpness 4. No tak tenhle ten vyexpený zatím není, tak jsem zvědavý, co z toho bude. No a chci zkusit ještě tenhle ten kanon, schválně, pozor. Jo, už jau. Ale promiň, ale já jsem fakt střílel jako mimo tebe. Jo, ono tě to tak jako odhodí. No to víš, to je pořádný kanon. No jaký to asi dává damage? Nevím. No v každém případě to zapaluje, tak to asi v nedru bude docela na nic, ale musíme to vyzkoušet na někoho. Ježišmarja, ty máš ještě furt ten pumpkinomet. Ja,
Bacha, tady cesta končí. Koukám Kdo na to. Čeká smrt. Tak já možná to udělám takhle. Ježíš Maria, tady je takových pigmenů. Mají zase ty speciální štíty. Pigmeni? No, jo, já se možná tady prokopu, doufám, že proti tomu nic nemají. No. O, česta. Je, tohle si zasadím, to je dobrý. Když tak se portněš, peští. Ale možná jsme tady už byli. Jdu za tebou. Spíš ne. Jo, byli jsme tady. Jo, tady jsem se, odtud jsem se teleportoval. No, ale tady vede cesta dál, takže dobře, že jsem se myšel možná. No to jo, tak jdeme. Já jdu za tebou, běžím. Jako zatím jo. Musím říct, ale že ten Nether je dost odlišnej oproti tomu základnímu. No to jako, samozřejmě. Tak ona by to byla nuda, kdyby to bylo stejný. Je dobře, když si modpacky dají jako práci i s jinýma dimensem. Mě by i zajímalo popravdě, jestli je třeba jiný end, víš, nebo... To jo, no. Jak to mají prostě udělaný. Hele, tak já je zabijím na 4 rány jako i tímhletím lepším mečem, tak možná ve výsledku fakt je dobrý tenhle ten. Jak je zabíjíš ty blaze, jde ti to? Já se podívám. Schválně to vyzkoušej, protože možná obecně je tady prostě vyšší difficulty, že jo? Ale tady mám blaze, takže raz, hele, na jednu ránu. Fakt, tak je to asi mnou, no, teda, tím pádem. Ale je to možná tím, že já tam mám jakoby 17 damage plus ještě ten sharpness 4 a ještě mám vyexpený ten útok v tom elku. Jestli víš, co myslím. Jo, no to budu dělat taky, jako já mám teďka 40 levelů, tak bych si to tam taky mohl do něčeho dát. 41 potřebuju na melee damage, vidíš to? Tak to ještě jeden level teda získám a musím zkusit ten kanon potom v normálním světě na někoho. Tak, teď třeba tudy. Ale tady aspoň sbíráme to prosperity, or. A jako viděl jsem to tam, ale upřímně jsem to nezbíral. Já to radši sbírám, ono se to může hodit. Co kdybych je začaroval, to jako nebude fungovat? Nebo je můžu zmizet prostě. Já nevím, jako zmrazit blaze, to by měla být jeho smrt? Zblazit mraze? No, ano, mráz, nejlepší děda. No, bohužel to nefungovalo. No, ale straší mě tady nějaká halapartna. Bezva. Ach jo, neviditelný blaze tady. Vidíte to, ještě však takhle čoudí kolem sebe. Mohl by se s námi portnout, dokud jsem mrtvej, prosím? Jo, počkej. No. Tak, jsem tady. Super, já se teďka portnu na tebe. Protože doufám, že to jde takhle interdimenzionálně. A jestli ne, tak já to udělám takhle. Ještě tady ten náš portál máme. Já si myslím, že bychom se asi mohli jako vydat klidně domů. A ta Nether Fortress je sice rozsáhlá, ale naše mise prostě najít Netherwardy a tak byla splněna, takže já bych se tady dál asi nemotal. Co ty na to? Jako můžem, no. Tak můžeš se vydat domů, vysvětlit ty prstinky. Já tady budu ještě běhat a když něco najdu, tak tě třeba zavolám zpátky. Co ty na to? To je fakt, to jsi řekl krásně, já souhlasím. Takže já se portnu teda domů. Vidíte, jsem to přejmenoval na farmu, protože teď tady teda hlavně farmaří. Tady jsem vlastně i zrušil už ten výběh pro zvířátka. Tady jsem to trošičku ohradil, ale to jste viděli maličko minule. No a super věc je, že vlastně vy, když skočíte tady do toho portálu nově udělaného, já jsem ho trošku jaksi posunul, tak vás to portne do Nedru a odtamtud se můžete portnout do té naší kouzelnické věže. Takže to máme tak trošku jako na mainu, kdo si pamatuje. Aspoň zajímavý. Tak, počkat, tady je Nether, jo, ale Soulstone patří vlastně sem, že jo, takže bacha na to. Jo, a tady vyházíme tyhle ty blbosti nedrové, tohle si můžeme zasadit. Vidíte, když je to tady farma, tak to bych fakt mohl zasadit, ale asi jenom na Nether, takže, tak s tím si vyhraju taky potom. Inferium esence, no, jenom tak, ať nemáme bordel v inventáři. Sníme tohle, to jsem ještě nejet v tomhletom životě. Super, tak očividně s tímhletím jídlem člověk lítá. To je skvělý vědět, to je moc dobrý vědět. No. To je, není to Red Bull třeba? Hele, on se myslím, někdo i soudil s Red Bullem, že mu to nedalo křídla, že jo? To nevím. Já si myslím, že jo, že v Americe se s tím někdo soudil a že vyhrál dokonce. Že ta reklama je klamavá. Já jsem slyšel o případu, kdy se nějaká ženská soudila s výrobcem mikrovlnek, protože dovnitř dala kočku a ta kočka se upekla. A ona se soudila a vyhrála to, protože v tom návodu nebylo napsáno, že tam tu kočku nesmíte dávat. Jo, to je fakt, no, to nám říkali taky ve škole. Takže tak, no. Jo, to je takový exemplární příklad, takový precedens, na základě kterého potom lidi můžou vyhrávat peníze. No, ale teďka teda k těm prstínkům. Ono, jakože vy víte, že si je můžete oenchantovat těma speciálníma Dungeon Tactics knížkama, které tady občas jsou tak jako rozprostřený, ne teda všema, něco je spíš na kouzlení, ale já si myslím, že většinu na to dát můžete. No ale teďka, jak to aktivovat? Vám to bude brát Hunger Bar, jak jsme si probrali už minule. Když si najdete na Controls,
tak tady někde je Dungeon Tactics a můžete si to nastavit na různý číslička. Takže já třeba první slot mám na číslo 7, druhý na 8, třetí na 9. Neptejte se proč, ale já si to pamatuju, takže to je důležitý, jo? Trojka 9, dvojka 8, jednička 7, prostě je to tak. Takže, když tyhle ty dva sloty teďka třeba aktivuju najednou, tak mi to začne rychle odečítat Hunger Bar, ale dostal jsem všechny tyhle ty efekty. Může to působit nevýhodně, ale když potom jdete třeba na bose a víte, že ho rozsekáte během chvilky, tak jako jo, proč ne, sakra, může to fungovat. A nebo se můžete trošku jako přeládovat tím jídlem a taky to je docela výhodný, nebo já nevím, ty jsi to vlastně zkoušel taky před epizodou, co ty o tom míníš? No já mám úplně super prstýnek, který má na sobě Ghostly, Strength 2, Night Sight a Speed Boost 3. A když to zapnu, tak asi během 2 vteřin mi ubyde tak půlka těch šunek, takže nevím, jestli to není až moc dobrý prstýnek. Je fakt, že když tam toho dáš hodně, tak taky to potom dělá hodně, že jo? Já si myslím, že právě, možná by se mi spíš hodili tyhle dva prstýnky, mám je dokonce od sebe i odlišený. A tak, dobře, tohle to odložíme. Našel jsem ametyst. Našel si ametysty a mrkni se, co z něho schválně jde udělat. Dobrá. Tohle jsem chtěl udělat... taky odložit. Ametystový štít, dýka, kladiva, zbraně a blok. A tak štít zní zajímavě, že jo? Já teďka třeba žádný nenosím, takže jako proč ne? Dokud, no. Tak tohle to odložím. Jo, a začnu pomaličku připravovat vstup do té další dimenze, asi jestli nejsi proti, protože to jsme dneska chtěli taky ještě stihnout a mrknout se tam s váma. Dobrá, ale tak nějak ještě bychom měli prozradit, co to bude za tu dimenzi, protože... Jako... Oni se na to těšej. Já si myslím, že už trošku poznali podle toho, co tady jako dělám, jak to připravuju, co to bude za dimenzi. Jsme se rozhodli, že tahle ta pro nás bude asi nejpříjemnější, ale jestli vás můžu poprosit, pokud jste ještě nedali like na tohleto video, tak ho určitě na kaši, co? Tak ho určitě můžete dát mně. No jistě, tak jako by i na kaši mu ho můžete dát, tak jako je, já s tím souhlasím. Tak, třeba na minulou nebo na příští epizodu, víte, se tak jako střídáme v tom. No počkej, ale já přemýšlím, já ten portál chci udělat ideálně v té naší kouzelnické věži, tak to si musím vzít trošku dirtu sebou a nejlépe se tam teleportovat. No počkej, no, ale... to můžu skrz ten nether, to vám ukážu. No vidíš, no tak to rovnou ukáže, je to. A je to tak, co pak si k tomu chtěl říct? To. No já jsem chtěl říct, že ten portál je ale horizontální, ne? No já si myslím, že je horizontální, no. Což nevadí ničemu, jako ono se to sem docela i hodí, jo, každý portál bude trošku jiný. To je v pohodě. Možná jsem právě omylem naštval celou hordu zombie pigmenu. Kdybych se nevrátil, pošli celý komando. Je mi to jasný, neboj, Amando. Dobrá. Tak, tady to takhle rozkopeme. A já přemýšlím popravdě, jestli nemusí být i ty rohové bloky hliněný, možná jo. Tak, doufám, že to nemusí být grás, že stačí dirt, případně bychom se silktačem to museli teda vykopat, ale... to bychom zvládli. Já se celkově portnu ještě domů na chviličku, protože si vezmeme jednak něco silktačového a druhak si vezmeme pravděpodobně sekeru, ať na mě nekoukáte, jak to kopu mečem, to dřevo, to by bylo asi smutné docela. Jo, bylo by to smutné. Že jo, to já jsem rád, že souhlasíš. A tady je silktač, super, takže tohle to nám taky funguje. No hlavně jsem řekl, že nebudu mečem kopat prostě dřevo, no ale teďka tady budu kopat silktačem hlínu. No, tak taky dobrý. Taky dobrý, že jo? Tak kolik si dáme, tak já si myslím, že tohle by mohlo stačit, on nám jako fuliášu moc víc nedovolí, jo, takže no vidíte, už po mně rafe 8 bloků, možná vezmeme ještě tohle, když už jsem to tady tak položil a ještě tohle, tak hold, nemám na lopatě silk touch, no nezabíjejte mě, prosím pěkně. Tak. Můžete, já vám to dovoluju. Ne, ty mě máš bránit, ty hejdláko. Ano, já tě bráním. Před životem. Ano. Ano, před životem mě bráníš. Chuligan, tady na mě hazí TNTčka. No jo, no. Nedělej to. Nakaši je kamarád, že jo? Sice teda říká, ať mě zabijou lidi, ale je to kámoš. Nakaši je kámoš, než rádlo. No. Ne. To bych se hádal. Občas mi takhle někdo jako napíše, že si dává kuře pokapané citronem. Jo. No, jsem tam nějaký chuligán, to dělá, no, normálně si to představ si to, to je co? No představuju si to, to je velice, velice špatný. To je docela horor, viď? Je to hodor. Hodor, ano, já teda nemám tolik problém s tím, když si mě lidi dávají do čaje a tak, ba naopak, já vám na streamu občas dokonce i citron pošlu, jo, když tam dojdete, tak se někdy stavte na Twitchi, každou středu, pátek a neděli, ale co chci říct jako spíš,
Ono to je dokonce i zdraví. Jak to je s kuřatama a s hormonama, to si nedovolím říct. No jako rozhodně bych si slepici nedával do četu, tak ho můžu rovnou doporučit. No spíš odporučit. Jo, ano, vyporučit. Nebo zaporučit tak. Možná. Zaporučit dokonce. No superové jsem to tady úplně udělal, takhle to musím nabrat, dobrý. Jde po mně nějaký bosando, ale to nevadí, tak portneme se dolů. Naplníme to tady teda vodou. Počkej, mě zmizela voda. Tože? No co, tak jako mě to nevadí, já si jako vezmu teďka tady třeba, že jo. Sice to budu muset potom opravovat, ale vyřešeno to máme, takže to je to důležité. Tak, teďka všude okolo dáme kytičky. Dobrý, myslím si, že takhle by to mělo nějak tak stačit. A teďka, kdybych tam měl hodit diamant, tak by se teda... Jo, měl vytvořit portál do Twilight Forestu, na každý mi to skutečně máme! O, výborně, tak počkej, tak já se přesunu k tobě. Do portálu. No, tady. Pojď. Tak ho pusím tady. Přemýšlím. Možná to nechám takhle, jako tohle to není asi úplně špatné, co myslíte? A... Já si myslím, že to je skvělý. Ty to ještě ani nevidíš. No, já ti věřím, jo? Já to dělám vždycky skvělý, jo, říkáš. Vždycky skvělý to děláš. Vždycky most. No pěkný, no, hezky se to seklo. No nevadí, v každém případě, hele, my už tady máme obtížnost 69, vidíte to? Nebo viděli jste to vlevo dole? Já mám 55, 54. Já jsem měl 69, když to tady teklo, tak počkej, já to zkusím znova rozkopat. Ježišmarja. No jako teď myslíš, už ani že... nevidím tu obtížnost. Myslíš, že voda jako zvyšuje obtížnost, jo? No, zdálo se mi, no nevadí, hele, tak jo, tak na kaši. Tak. Normálně chodíme do další dimenze ve 20. díle třeba, nebo ve 30. díle, jo, ve 40. Ale sudá epizoda je vždycky u tebe, tak co myslíš, můžeme se tam jít dneska podívat v 19. díle? Já si myslím, že bychom mohli, ale ještě předtím, jo, musíme udělat jednu věc, jednu důležitou, jo. Prosím tě, postav se sem takhle, jo. Ano, stojím tady. Tak, a teďko se nadechni. Tak, dobrý, a můžeme jít. Jakou to mělo pointu? No vím, jenom jsem to chtěl udělat. Ale to nefunguje. Jo, čím, že to nefunguje. Teda já tě vidím nefungovat, ono se to spíš generuje, bych to asi tak viděl. Zkusím tam skočit já. Skoč tam. No to fakt nefunguje. A jde. Ono se to podle mě seklo. Vypadá to, že ti to za chvilku spadne, no. Tak my to dáme dokupy a hned jsme tu. Ne, počkej, už jsi tam. Ne, počkej, já už jsem tam. Jsme tady. Jsme tady oba dokonce. No tak to vypadá, že Twilight Forest teda funguje. Zajímalo by mě, jestli to tady mají provázaný, že musíš zabíjet postupně ty nejrůznější bose, anebo jestli můžeš prostě zabíjet úplně co chceš a získávat všechny artefakty. To bych bral spíš popravdě. No já vím o tom, že v určitý verzi tohohle Twilight Forestu, takže tady byly oblasti, kam si nemohl vstoupit, než si zabil toho předchozího bose. No, to je právě ono, ale ono to, myslím, jde vypnout nějak, anebo to někdy dokonce je vypnutý v těch modpecích. Plus teda byl problém v Twilight Forestu, že ten poslední boss jako tady vůbec nebyl třeba, že to nebylo dodělaný. No ale jelikož tady hrajeme na verzi 1.12.2, tak počítám, že tady už to dodělaný je, takže i vy, co znáte Twilight Forest, tak se můžete těšit na nějakýho bossa, kterýho jste třeba dřív neviděli. To rozhodně, hele, pojď sem, já ti něco dám. Počkej, ty mi chceš něco dát, jo. Počkej. Jo, a tady třeba už je ten sněžný bájom. Jo, takže tady je ta návaznost bossů, protože je tyové. Protože tady by mě to mělo začít zabíjet, pokud se nepletu. Počkej, já ho zkusím rozsekat a uvidíme. Jau! Zatím mi to nic nedělá. Mě taky ne. Tak ono tě to nemusí zabíjet. No, to spíš ten je, ty se seká. Ježiš, co to máš? Jo, ty jsi voledovělej. Co jsi mi to chtěl dát? Jo, ty jsi taky voledovělej. No to jsme od něho právě. Co to tady, jo jasně, ty máš světlušku, ty jsou úplně superový světlušky. Hele a už jsem oledovělej až moc, tak Ježiš, já jdu možná pryč. Já pryč. To bude asi lepší. Děkuju, že jsi mi dal svítícího brouka mimochodem. Ty jsi to je asi nejhezčí výzdoba jako z Twilight Forestu nějak tak. Tak, já jsem ti chtěl nasadit brouka do hlavy. Jo tak to jsi dobrý, no hnedka, aspoň si to budu pamatovat. Ano, přesně tak. No v každém případě, jestli neznáte Twilight Forest, tak je to teda taková směsice biomů, které nemusí nutně být jenom les, jo, popravdě. Tady jako fakticky to hodně, můžete tady mít i nějaký jako fakt hustý hvost, jo, z keřů, no tak jako hvost. Dá se to hvost, nebo tady máte třeba bludiště a tam by měla být naga a to jsem zrovna teďka asi našel. Já jsem zmrzlej třikrát. Jsi zmrzlej na třikrát, já taky dokonce. No jo, mám zmrzlej zadek, no. Tak to je normální. Pomálo, no. Hele,
Nakašo, víš, co je No. naga? Ano, vím, to je taková ta trojhlavá chuligánka, ne? Ne, počkej, to je takový ten had. No, přesně, ono, ta trojhlavá chuligánka, to si myslím, že je To je ty, až jo. potom. No, to jo, To ale ty jsi myslel je takovou tu Hydra. bajnou. Já myslel Chiméra, jak jí sekáš hlavy a rostou jí nový. Jo, Chimera se to jmenuje, přesně, Ale máš jinak pravdu. tady je to, myslím, Hydra, no, tady nevím, jestli je teda Chiméra, můžu to zkusit jako najít, tady, počkej. Ale jsou tu obrovský, strašně velký stromy. Tady je to Hydra, pokud vím, jo, tady je to Hydra. No jako tady jsou hrozně pěkný stromy a ty můžeš najít i nějaký mega velký, dlouhý, který je potom dungeon sám o sobě. Hele, tamhle je lapis blok. Tak když uvidíš lapis, tak ten normálně ber, protože toho máme doma docela málo. No hlavně se nám bude hodit na ty enchanty. Tak než půjdu na Jo. tamhle tu nagu, jo, to je ten obří had, jak říkal Nakaši, než ho skopem, teda takhle, nedělejte to hadům, jo, normálně, oni nejsou zlí, ale tady jsou hadi docela zlí, popravdě, tady v tom Počkej, mostě. a necháme to na příští epizodu, ať se mají lidi na co těšit. Hele, Co jsme ono je tady řekli. tady těch bosů asi 10, jo, takže já si myslím, že toho prvního nejjednoduššího, což je právě ta naga, si můžeme klidně dovolit jako zabít spolu. O, tak jo, no. Tak Jestli já ti jsem to si nevadí. myslel. O, tak nevadí, no. No, tak, víš co, oni budou mít taky z toho určitě větší radost, ne, že ne? Ale tak v příštím díle to tady proskoumáme pořádně a zabijeme potom ještě nějaký bose. No to jako jo, to se vůbec nebojte, takže určitě mrkněte i na příští epizodu u Nakašio, ale ještě nekončíme, jo, pozor, ještě ne. Pozor, jedou vám kuřátka. Tak to už je pěkně starý kuřátka, musím říct teda. Hele, možná se na mě portni a půjdeme zkusit zatočit s tou nagou. Nebo Já tak? s ní jdu zatáčet, ano. Ty už s ní zatáčíš dokonce, no a ona taky zatáčí, no tak to je pěkný. Tady je super Ježišmarja, jde taktika, po mně! že počkáš, až se k tobě přiblíží ta její hlava buď, anebo si vylezeš na ten hvozd okolní. Dobrý, trefil Přiblíž jsem se jí. přímo na nás! Hele, já jí levituju. Jau, No to je hezký. spadl jsem. Ale ona... Ona odlétá, pryč. Počkej, já tu nagu zkusím očarovat. Ha, No. ne, nejde to, tak tyhle ty kouzlání nefungujou. Oh, Ježišmarja. Wow, tak Viděl tohle jsi to? to bylo hodně náročný, to byl pěkný Wow. výbuch, no. Co to měla ve vnitřnostech všechno? To je bláho. Nějakou trofej. Potom tam měla Naga Scaly, to jsou její šupiny. Půjč mi Potom tu trofej. tady máš trofej. A potom Golden Case. Tak, sluší mi to? No krásný seš, krásný seš. A půjčil bys mi tu kejsu, jestli nevadí, že bych to rozbalil s diváky. Teda, chuligán, sebere mi bose a ještě mi sebere. Co? Doufám, že z toho Hele, dostaneš luk. máš z toho sekeru, tak si ji klidně můžeš nechat. Je, dobře, dobře, dobře. A kolik máš těch scalů, jenom jako informačně? 10. Ty, oni ty scaly jsou totiž super, že si z nich můžeš udělat jako speciální brnění. No a ona ta tunika třeba má jako pěkný armor. A i ty kalhoty, já si dokonce dovolím říct, že ty kalhoty jsou o dost lepší než moje. To si dovolil dost. No to jsem si dovolil hodně, takže třeba Oh. tyhle ty kalhoty s armorem 6 jako a ještě armor toughness půl, to je jako docela dobrý. A protection 3. Citrone, Co pak? tady jsou mini králíčci. No jo, teď o tom to je, ten Twilight Forest, on je takový celý roštomilej. No, hele, Podívej na ně. ale my jsme teďka, pokud se nepletu, jestli tady No, mám teda tu svoji ano. knížku, splnili už nějaký první questy, takže bychom si mohli vybrat i tu odměnu. Tak jo. Jo, počkej, welcome to Twilight. Aha, musíme vykopat ten Canopy Tree tady, to jsme neudělali. Kde to máme? Tak, Tropicramp, mám to a mám z Bitlinlands. toho čestku. A zabili jsme Nagu. Z toho máme další čestku a máme z toho tu Harvest Rod, co si dělal posledně. To vidíš, to je krásný. Jo, a tady už vidíte teda další bose do budoucna, no Oh. ale ono popravdě, tohle to není všechno, koukejte, jak to jde oddálit, jo, ono těch bosů tady bude třeba 10, já si nepamatuju, kolik jich je přesně. Takže to se můžete určitě těšit, jsou tady taky nějaké magické hole, ono celkově, tady je spousta artefaktů, co můžete najít, takže jestli se těšíte na další dimenzi, těste se na příště, pro dnešek už to bude asi všechno, ale tohle s váma ještě otevřu, teď já vím, že vy tu sérii máte rádi, my vás taky máme rádi, palcujete jako diví, je to fakt super, děkujeme za tu podporu. Ano, Jo. děkujeme, děkujeme. Aspoň ty krystaly, jinak teda jako nic moc, tenhle ten loot, možná něco vyhodím takhle. Dá se s tou udělat mouka, ale ne. My. Tak. Hlavně, že nevyhazuju chleba, to je dar boží, jo, ale tohle můžu vyhodit. Ano, byť boží. Taky by to šlo, Atila, že? Tak, Natila. Počkej, já ještě otevřu tuhle tu čestku. A z toho jsem dostal... Počkej. Co si Když dostal? si nasadím tuhle tu dýni, tak už si ji nikdy nemůžu sundat, ale dá mi plus 20 armor a Thorn z pětku. Jako to je dobrý, no.
To je dobrý, že jo, ale už si ji nikdy nebudu moc sundat. To je jako když si nasadíš třeba na ruku nějakou skleničku a pak ti nejde sundat. Jakože když něco vyndáváš z té skleničky a zasekně se ti tam ta pěst, no, jo. No, přesně tak, přesně tak. To se mi běžně nestává. Dámy a pánové, napište mi prosím do komentářů, ale to je fakt důležitý, jo, to mi dejte, ježišmarja, co to tamhle, no dobře, to si necháme na příště, ale to je fakt důležitý, napište mi, jestli si tu dýni mám nasadit, protože jako plus 20 armor, když tyhle ty věci mají třeba ani ne 10, tak to je jako fakt dost, ale budu mít navěky na hlavě dýni. A nebojte se, takovej ten efekt, že toho uvidíme málo, tak ten bych vypnul. Jo, to bych si upravil soubory, ale spíš, že bych jí měl na hlavě vždycky na začátku epizody, tak nevím, jestli to chci. Takže tak, ale to, že neuvidíte, to se nebojte, to vypnu. Ještě tohleto, nějaký super krumpáč, mining speed 15, tak to je docela dobrý, popravdě. No, uvidíme, co najdeme příště. Mějte se pěkně, díky moc, dobrou noc a čau čau. Čau čau.